Čauky mňauky, vítam vás na šachovom kanáli Bratislavskej šachovej akadémie a dnes máme pre vás úplne špeciálnu vec. Ukážeme si ukážku šachovej partie z knižky Proč Dávid poráží Goliáš. Je to úplne nová knižka, ktorá vyšla v roku 2023, v podstate teraz v lete. A ja tu mám spolu jej spoluautora, alebo teda autora Jožka Valenčíka. Jožko, vítaj. Ahojte. Zdravím všetkých posluchačov a diváky. No, Jožko, ja viem, o čom je tá kniha, lebo ja už mám v ruke. Vy si ju samozrejme môžete zakúpiť na e-shopoch, ale skús nám povedať, Jožko, aspoň v krátkosti, že čo vlastne ľudia nájdu v tejto knižke, ktorá má takýto zaujímavý názov. Tak tá kniha vlastne vznikla ve spolupráci s Davidem Kaňovským, což je český medzinárodní mistr, veľmi dobrý autor všech knih a ja som vlastne pred nejakým časem dostal nápad, že bychom spolu mohli vydat takovou knihu, trošku speciální, která se dívá na šachy vlastně dvěma pohledy. Jedním pohledem takového amatérského šachisty, jako jsem já, Elo kolem 2000, a Davida, který je mezinárodní mistr, výborný trenér. A v podstatě komentujeme podobné nebo stejné partie, díváme se na ně každý vlastně samostatně. A ta knižka je hodně strategická, protože právě na té strategii se dá nejvíc ukázat to, co mě chybí k tomu, abych se stal hráčem, jako je David. Ale ta kniha není pouze pro hráče jako mé úrovně, kteří se chcou stát mezinárodními mistry, ale je i pro hráče třeba slabší, protože ti zase, když si tu knižku budou procházet, tak můžou se sami zamyslet nad těmi kritickými pozicemi, popřemýšlet, jak oni by pokračovali. A v ten moment si potom porovnat, co jim chybí k tomu, aby měli podobné myšlení jako hráč 2000 Elo, a pak se podívat, co jim chybí k tomu, aby se stali skoro šachovými profesionály nebo poloprofesionály. Takže to byla ta myšlenka té knihy. Jako myšlenka toho, že dva autoři píšou stejnou knižku, není nová. Takových knih už vzniklo několik. Tahle kniha je opravdu jiná v tom, že se na to díváme úplně jako odděleně a není to úplně o tom, že bychom se zásadně doplňovali, ale právě chceme poukázat na ty rozdíly. Najdete tam 10 kapitulek, každá je malinko o něčem jiném. Komentujeme tam jak vlastní partie, tak partie světových hráčů, tak i partie třeba hráčů, se kterými se můžete potkat na některém z Open turnajů. Takže v tom je to i zajímavé, že třeba někteří hráči, kteří tu knížku pak viděli, tak byli překvapeni, že třeba se sami našli v té knize. Ja iba možno pre našich divákov doplním, aby sa nezlakli termínu, že sú tam strategické motívy. Mne sa práve na tej knižke páči, že aspoň ja teda osobne úplne nie som taký akože fanúšik toho, že keď si otvorím šachovú knihu, tak je tam vypísaných strašne veľa variant, ale pre mňa je skôr dôležité, lebo ja som práve taký ten amatérsky hráč, úrovne okolo tých 1900-2000, pochopenie tej pozície, a toto práve v tej knižke je, že vlastne pri tých variantách alebo pri tej celej partii nenájdete častokrát nejaké hlboké analýzy ako v nejakom Stockfishi, ale skôr je to tam práve takou ľudskou rečou napísané, že prečo vlastne sa ten ťah udial takto, alebo ako ten hráč nad tým uvažoval. A toto je podľa mňa oveľa prínosnejšie, ako keď vám len nejaký Stockfish alebo Chessbase vlastne vypíše dva stromy variant a vlastne otázka ale stále ostáva, že a prečo to je práve to najlepšie. Tak to sa aj vy môžete dozvedieť v tejto knižke, z ktorej si práve v tejto chvíli ukážeme jednu ukážku. Dnešná ukážka bude z partie Jozef Valenčík, teda priamo autora knižky, ktorý bude hrať bielými figurami, a jeho superom bol Martin Jablonický, v tom čase teda ešte, aby som sa pozeral, už veľmi silný hráč, 2342. No a čo sa stalo v tejto partii, tak to nám povie priamo autor knižky a zároveň hráč, ktorý hral bielými figurkami. Šachovnica je pred nami. Jožko, skús nám teda uviesť nejak tak v krátkosti, že na čo sa môžeme tešiť práve v tejto ukážke, alebo do akej kapitoly bola táto ukážka vlastne zaradená v tvojej knižke? Partie z kapitoly vlastne mých vlastných partií sú tam dve a obie sú specifické v tom, že som v obou prípadech hral proti podstatne silnejším súperom. A práve zase to trošičku navazuje i na tú první partii, ktorú sme měli v předchozím videu o tom, jak hrát proti silnejším súperom, ale tady je to krásne ukázané na mých vlastných partiích, které samozřejmě kromě mého komentáře jsou potom v knížce obohacené o komentáře Davida, který zase tomu dává ten erudovaný pohled.
Tady ta partie se hrála v roce 2019, kdy prostě, jak vidíte, Martin Jablonický byl podstatně silnějším hráčem a stále je silnějším hráčem než já. Hrála se na turnaji v Tatrách, který je specifický v tom, že ty partie začínají podvečer, řekněme 18:00, což pro některým šachistům vyhovuje více, některým méně, ale každopádně pojďme na to. Co se nepovedlo, nebo co mě překvapilo, tak to bylo hned zahájení, kdy soupeř většinou hrával výstavby z G6 a já jsem na to měl připravenou nějakou variantu s nějakým plánem hry, s velkou rošádou a podobně. Tady to úplně nešlo a bylo potřeba vymýšlet od prvních tahů. Já zároveň doplním, že v tom roce 2019 jsem měl relativně problémy s pomalou hrou, kdy jsem se i na tomhle turnaji dostával relativně rychle do časových tísní a to zase slabší hráči velmi dobře znají, hlavně proti těm silnějším, kdy musíte vymýšlet od prvních tahů, tak toto se občas hold stává. Takže rozehrali jsme zahájení, řekněme ještě relativně standardní. A první takový moment byl tady v tom 10. tahu, kdy bylo potřeba zase najít nějaký plán. V té knížce na několika místech uvidíte rozdíl v tom vnímání těch hráčů mé úrovně a třeba úrovně Davida. Kdy zatímco já jsem tušil a v některých třeba knihách nebo videích nebo partiích jsem věděl, že v podobných strukturách se tak A4 někdy hraje, tak pro Davida to byla naprosta samozřejmost. On prostě ví, že tady v těch pozicích to A4 se tam hodí a nemusí nad tím ztrácet ani žádný čas. On v podstatě ví, to A4 tam nikdy není špatně a já o tom zahraju, protože ty jeho zkušenosti jsou natolik silné, že nad těmi tahy nemusí zas tak přemýšlet. Kdežto mě to zase stálo nějaký čas, přemýšlení, zda třeba nikdy nebude slabé pole B4 a podobně. Takže to je první takový jako krátký moment, kdy prostě krátce po tom zahájení se ukazuje, že ti silní hráči hold jako jsou silní z nějakých důvodů a ty důvody jsou většinou v tom, že mají podstatně větší znalosti a zkušenosti. Tak tady ten černý, zase je to možná taková trošku jako psychologické okénko, mimochodem o té psychologii v těch různých jako pozicích se v té knížce na několika místech jakoby zastavujeme a řešíme je, kdy ten černý zase možná malinko cítil, že se mu to zahájení relativně povedlo, ta pozice je tak nějak jako asi někde kolem rovnováhy, ale jde to trošku do komplikací, protože cítí, že prostě v těch by mohl být silnější a chce vytvořit na té šachovnici nějakou nerovnováhu, ale je pravda, že tady se mu to úplně nepovedlo, takže tady to moje jako v úvozovkách takové vyčkávání vlastně ve výsledku slaví úspěch, protože Já tady se vás ten... pýtám, prepáč, keď si Ano. zahral LS na C4, jazdec na E4 si počítal alebo Ne. videl? Ne, vůbec, hej. Nevidel. To je právě nebo takto, no viděl jsem to ve chvíli, když jsem tu figurku položil, tak jsem si říkal, ha, jo, jezdec bere E4, to je takový jako známý motiv z různých jako otevřených her hned třeba v zahájení, ale samozřejmě mě to tak nějak jako úplně nenapadlo a tak jsem si říkal, a tak to není asi úplně vončo, ale jak to tak bývá, tak tady vlastně po nějaké sérii vynucených tahů se ukazuje, že ve výsledku ta kombinace se tomu černému moc nepovedla, jo? Takže trošičku štěstí v pozici, to jako přiznávám. Ale tady je vidět a říká to i David, že prostě tady to centrum černého, které na první pohled vypadá jako mohutněji, tak je slabé. Ten černý ještě nemá dokončený vývin, pořád má prostě střelce na C8 a ta operace v centru v tomto případě byla ukvapená. Takže najednou má tady problém s pěšcem na D5. Takže pomaličku, ale jistě se dostáváme k tomu, že jako slabší hráč jsem relativně dobře přežil zahájení. S trochou štěstí vlastně přicházíme do střední hry, kde bych měl mít možná i jako zajímavou výhodu. Jo? Tady černý pokračoval tahem E4. A máme pozici, ve které, když se na to podíváme, tak má bílý čistého pěšce navíc, což pro hráče, který má o 300 bodů nižší elo, je jako super. Na druhou stranu, černý zahrál velmi chytrý tah veš A6. Ten tah je silný ani ne tak z toho jako ryzího šachového pohledu, ale hlavně z psychologického. Protože černý má pěšce míň, potřebuje něco vymyslet a ono to tak jako trošku vypadá, že ten bílého král by přece jenom mohl být slabý. Jo? Typický obránce jezdec na F3 je fuč, na to políčko se jenom tak nedostane. A teď, když se vžiješ do mé role v té partii, tak máš už o něco horší čas, protože prostě v tom zahájení jsem nějaký čas ztratil. Mám pěšce navíc, ale černý najednou jako to vypadá, že na mě jako rychle vyskočí. Zahraje rychle věž G6, rychle bude moct zahrát třeba F5, někdy může hrozit F4, rychle tam naskáče dalšíma figurkama. A to jsou přesně ty myšlenky, které by mě jako u té partie asi neměly napadat. Nebo aspoň David to v té knize jako rozebírá.
a říká, je potřeba se dívat na, to, co se děje na té šachovnici objektivně. Nedívat se na to, proti komu hrajeme, jestli prostě tam vidíme nějaké bubáky ve stylu, jo, za tři tahy tam dostanu mat. Nesmíme zapomínat na to, že nebude tahat jenom černý, bude tahat i bílý. Je potřeba se zastavit, zamyslet a najít prostě ten vhodný plán, podle kterého jako pokračovat. A No, tady celá ta partie... Já ti jakože velmi rozumím, o čem hovoríš, lebo právě tuto sezónu jsem měl jednu partii, těž s jedným Fidemeisterom. Bielý mi som získal, povedzme, kúsok aj so šťastím, pešiaka v otvorení, v podstate úplne zadarmo, zdravý pešiak, všetko v pohode. Ale zrazu ten čierny, alebo ten môj super, začal mať takú aktivitu. Niečo podobné ťahu veža A6. A jasné, že objektívne proste mám pešiaka viacej, proste keby som hral asi s nejakým slabším hráčom, tak to poviem, tak si z toho nerobím nejakú takú ťažkú hlavu a hrám to nejak objektívne. Ale zrazu proste v mojej hlave sa začalo, bože, ja mám pešiaka viacej, on teraz bude na mňa útočiť, čo ja s tým spravím, tie moje figúry nie sú zase tak aktívne. A toto, nad týmto som ja proste 10 minút som toto mal v hlave a napokon to fakt dopadlo tak, že som v nejakej kombinácii jednoťahovo podhodil figuru a hral som. Takže tá psychológia je asi veľmi ako keby dôležitá a je zaujímavé, že vlastne na takom tréningu, alebo teraz aj keď ty to hovoríš, je, že áno, že treba to hodnotiť objektívne tú pozíciu a tak sa na to akože pozrieť. Ale vlastne, keď sedíš za tou šachovnicou, tak v tvojej hlave sa odohráva častokrát, že úplná diskotéka. Áno, áno, to je pravda. Tady mne samozrejme napadali myšlenky typu, mám nabídnout remízu, stojím dobře, ten soupeř by dal, remíza by byla jako super výsledek. A nebo prostě ne, budu to hrát dál, protože objektivně prostě pořád musím stát lépe. A to jsou prostě přesně myšlenky, které nás potom v tom propočtu variant a v tom myšlení jako nám zatemňují ten mozek a přemýšlíme nad věcma, nad kterýma bychom neměli, která třeba nejsou vůbec objektivní. Ale přesně to jsou zase momenty, na které já jsem se snažil v té knize jako poukázat, protože si myslím, že těm silnějším hráčům se nedějou až tak často. Jo? Že prostě ten hráč 2400, když bude hrát s hráčem 2600, ano, taky tam třeba nějaké takové ideje budou, ale rozhodně ne v takovém poměru, jako na té úrovni třeba hráčů 2000, anebo samozřejmě ještě níž, protože já si myslím, že čím níž budeme, tak tím to bude jako důležitější a tím častěji tady tyhle myšlenky budou naskakovat. Jo? Takže uvidíme, co se stalo v té partii. A uvidíte, jak jako velmi rychle se to může prostě zvrtnout a z dobré pozice bude najednou špatná. A samozřejmě nezapomeňme na ten faktor času, který prostě hraje nemalou roli a tady v té partii jako nějakou roli sehrál, ale to už jsou potom takové jako vedlejší efekty. Ten hlavní problém byl právě v tom samotném jako špatném přístupu. Možná takovém překvapení, že jsem se ze zahájení dostal do velmi dobré pozice a ve výsledku to... Dobrá pozice tě zaskočila, hej? Ano, ano. Tady ještě jako pokračuje bílý relativně slušně, ale tak střelec F4 je první tah, který já jsem si třeba až tak jako zásadně nevyčítal. Říkal, já jsem se prostě trošku polekal těch rozeb, jo? Já jsem si říkal, jo, tak nějakou figurku do té obrany bych měl dát, tak manévr střelec F4, střelec G3 by nemusel být špatný, ale... Tady jsem třeba schytal už od Davida relativně kritiku a čtenáři se v knize určitě dozví, jaká pokračování by byla lepší, ale je to už první z takových tahů, kdy ten střelec tady relativně jako blokuje tu figurku a rozhodně se mohl pokračovat jinak. Samozřejmě to A, nebo to hlavní, proč ten tak střelec F4, tak ono tady totiž bílý může vzít na A5 druhého pěšce. A to je samozřejmě velká psychologická jako otázka, jestli prostě mám čas tou dámou přes A5 prostě vzít druhého pěšce. David samozřejmě chladnokrevně prostě spočítal, že to prostě vzít mám. To je jedna prostě z věcí, ale samozřejmě říkal, že tohle není úplně jako z lidského pohledu jednoduchý tah, ale našel tady druhý tah, který mě zase vůbec nenapadl a který jako, když jsem to viděl, tak jsem si říkal, tyjo, to by mě snad asi nenapadlo nikdy a to je tah F4. Mhm. Jo, to je prostě tak zase, který když na té šachovnici se objeví, tak si říkám, je, to je jasné, to je fajn, proč mě to vlastně nenapadlo, protože ten tah má vlastně sama pozitiva, braní mimochodem nemusíme moc řešit, protože ten jezdec na F3, prostě ten by tam stát chtěl, zapojil by se do obrany. To by se ti páčilo, povedzme si tak. Super. Dáma z D2 najednou kryje druhou řadu, potenciálně tam prostě přes tu druhou řadu může kryt i nějaká další těžká figurka. Ten tah F4 blokuje případný postup toho F5 šáka, který by se prostě rád přes F5, F4 jako rozběhl.
Jo, takže dobře, trošičku možná může jako oslabovat některá pole tady v blízkosti toho krále, ale ve výsledku má sama pozitiva. A tento je tah, který mě nenapadl. Já jsem v podstatě počítal, tak dáma bere A5, nějakým způsobem jsem si na ten tah nevěřil a ten je možná těžký, zase jako to bych si třeba až tak nevyčítal, ale ve výsledku ten tah F4 je něco, co mě ani nenapadlo. Jo? A to je škoda, že ve chvíli, kdy ten tah jako člověka napadne, tak si myslím, že ty výhody prostě převažujou a že by tu odvahu ho zahrát jako určitě našel. Jo? Takže zase takový aha moment, který ani mě třeba při analýze potom jako nenapadlo, že by tam taková myšlenka vůbec mohla být. No, som rád, že si spomenul aj to dáma BEA5, že prečo sa to vlastne nezoberá, lebo to sú také, nazvem to, že úplne jednoduché ťahy. Ja som sa s tým stretol aj pri nejakých analýzach, poviem, že veľmajstrov alebo medzinárodných majstrov, ktorí keď zvyknú komentovať partie alebo ich niekde rozpisovať, tak napríklad takýto ťah by prešli ako keby bez povšimnutia, čo pre mňa ako slabého hráča je, že prvé ma napadne, že však henta môže zobrať pešiaka a prečo on sa vôbec tomu nevenuje, hej, napríklad ako keby takýmto spôsobom. Častokrát tam býva povedzme schovaná nejaká kombinácia, alebo že je to pozične úplne zlé, dáma odchádza od toho kráľovského krídla, kde asi ide nejaký útok. Ale som rád teda, že si to spomenul a že vlastne v tomto momente u teba zavažil ten psychologický moment, možno práve z toho titulu, že síce budeš mať dvoch pešiakov, ale tá dáma je vlastne úplne na opačnom krídle, tam sa chystá nejaký útok po G slopci alebo po H slopci na teba. A také asi človek má také obavy, že či je to fakt to najdôležitejšie. A ten ťah, čo si aj ty zahral, to strelec na F4, je aj z môjho, akože pre mne dáva úplnú logiku, presne, ja by som sa snažil niekde previesť na G3, možno spraviť nejaký taký prevod, ja neviem, jazdec C2, jazdec E3, alebo niekde proste nejak to takto ako keby rozpohybovať a ďalej to proste nejak hrať. A F4, jak si to presne aj ty popísal a bolo to doporučenie práve toho Davida, zase, keď má človek to vysvetlenie za tým, tak zrazu je to také, že úplne jasný ťah, že toto musí zahrať každý, ale keď človek sedí za tou šachovnicou a má sa pre takýto ťah rozhodnúť, tak častokrát ho ani nenapadne a keď ho napadne, tak ho možno aj zavrhne práve kvôli takej ako keby neistote z tej celej pozície, že prečo by som sa takto ako keby v úvodzovkách oslaboval a možno na G4 bude mať slabé pole. A zrazu takéto otázky človeku začnú napadať a povie si, že a nebudem to radšej riskovať, idem hrať figurám. Ano, presně, presně. To je přesně ten popis. A tady třeba David hezky rozebírá v té knize, že ten tah F4 hlavně klade nároky na černého. On se najednou musí rozhodnout, on musí udělat první těžké rozhodnutí. Protože když ten potahu střelce F4, on nemusí udělat žádné těžké rozhodnutí. Uvidíme to v partii, on prostě dál bude rozehrávat svoje figurky. Potahu F4, on se musí rozhodnout. Nechám tu pozici zavřenou a už nikdy neprosadím F5, F4, anebo to vezmu na tom F3, rozehraju trošku figurky, ale dám bílému možnost rozehrát se. A to je přesně o tom, dát tomu soupeři klást před něho ta těžká rozhodnutí. O to já jsem vlastně v té partii neudělal a uvidíme, jak rychle toho vlastně Martin Jablonický využil. Jo. Tady potom ta ústřelec F4, tak dáma H4 se dal čekat, já jsem vlastně s tím nějak počítal, využil jsem toho, ale ta partie vlastně dál bude pokračovat v trošku takovém jako jednostranném módu. Já před toho černého nepostavím žádnou zásadní překážku, jo. Pokračuju dál nějak jako snaze o nějakou trošku aktivní hru, ale ve výsledku ten černý je takový zajímavý moment, že tu věžku teď jako uhnul a vlastně přeskákal jako na druhou stranu. A toto jsou k těm tahům, já bych se opakoval. Tady je krásně vidět to, že jsem měl strach z toho útoku. Ten tah dáma H4 se ho snaží jako v vozovkách, že vyměníme dámy, jo, nějak jako potenciál, nebo se ta dáma stáhne, ale ona ve výsledku se nestáhne. Ona mi jenom vleze dál do týla a je to problém. No, tady samozřejmě ten bílý objektivně stále stojí dobře. Jo, to není tak, že já bych najednou jako stal hůř, jo, ale ta pozice prostě cítíme, že za toho pěšce ten černý nějakou aktivitu má a není vůbec jednoduché to nějak jako rychle eliminovat. Jo, protože to, že máme pěšce navíc v nějaké už rovné koncovce, to je podstatně větší výhoda než v takové jako dynamické pozici. Jo. A tady ještě důležité říct, to jsem jako neřekl, že už se tady měl opravdu jako málo času na to, že je 24. tah, tak toho času bylo opravdu pramálo. V podstatě se dá říct, že jsem hrál na nějaké jako půl minutě skoro.
A tady jsem se hodně ptal i Davida, jak se chovat v téhle pozici, ne ani tak jako čistě šachově, ale i trošku pragmaticky, protože to, že se hráči dostanou do časové tísně v neúplně lehké pozici, tak to je zase otázka, na kterou David se snažil v těch komentářích hledat odpovědi a pomoct čtenářům najít nějaké takové berličky, kterých by se dalo v podobných pozicích potom chytit. Tak, ta partie potom jako relativně tady pokračovala tady ten tak střelec E5. Já jsem si ho trošku jako po tahu jsem si ho samozřejmě vyčítal, protože mě vůbec nenapadlo a možná ti dám jako takovou rychlou otázečku, co vlastně černý hrozil potom tím tahem střelec E6. Jestli si jako tak v rychlosti uvědomíš, ono se to vlastně No, asi jste ale na C4. přesně tak, jo, a to je zase něco, co je to takový tak, že já jsem si říkal, jo, tak vyvíjí tu figurku, jo, někam tady míří, ale vlastně vůbec mě nenapadlo, že tady jako hrozba ta u střelece C4, po kterém ta věžka na F1 je v uvozovkách jako dost chycená a já budu mít problém ty figurky z té první řady rozvázat, jo. Takže i proto je ta střelec E5 chybou, jinak by až tak jako zásadní možná chybou nebyl, ale A čo sa dá, ako sa to dalo inak brániť, lebo inak toto je dosť brutálne akože nepríjemná pozícia, zvlášť keď má človek časovku ano. a vlastne stojíš pred, dá sa povedať, že priamočiarou hrozbou, na ktorú hneď ako keby nevidím nejakú rozumnú odpoveď. Jo. Tady to je vlastně pravda. Ve výsledku tam jedna obrana jako kdyby je. Mě nejvíc mrzelo to, že mě ani nenapadl ten tah střelec C4. Jo? To je, ale dobře, řekněme, měl jsem málo času. Ale vlastně jediná šance, jak potom krýt tu věž na tom F1, tak je nějak někam umístit toho jezdce, potom tahu střelec C4. Takže vlastně ta varianta spočívá v tom tahu věž C1. Pardon. Takto, věž C1. A po střelec C4 jezdec C2. A tak to jasné. Takže takto ještě z toho šlo vyskákat, postavit jezdce na E3, to zase rozebírá David v knížce a bílý by neměl stát hůře, samozřejmě pozice je velmi komplikovaná, bude se hrát samozřejmě dál na tři výsledky, ale takto ještě šlo tu pozici. Zajímavé je, že přestože jsem tu kvalitu takto jako ztratil, tak ta partie ještě ani zdaleka nebyla rozhodnutá. Tady snažil nějakým způsobem vyčarovat nějakou protihru ve formě a ono se to ve výsledku povedlo. Tady jako diváci ten bílý tady nemá tu protihru, jo? Tak jsem vlastně tady jako v uvozovkách obětoval figuru za nějaký jako pseudo protihru, která v té pozici úplně nebyla. Ten černý tady má několik pokračování, jak stát dobře. Ale ten tah kuň H5 se mu prostě nepovedl. Jo? To se prostě hold stává někdy i silnějším hráčům, že prostě vymyslí chybu. A je pravda, že ten tah, jako, který uvádí David potom v komentáři, tak není vůbec jednoduchý, ale černý tady měl zahrát F4. Jo? A po tom tahu v podstatě stojí už na výhru. Ale samozřejmě zase větší detaily jsou v knížce, spíše zase slovně než úplně variantama. Ale černý se taky prostě spletl a to je důležité mít na paměti, že prostě někdy se i ti silnější hráči spletou a dají nám ještě nějakou šanci. Jo? To se stalo tady. Tak Napokon figura je náspäť ešte. ano, figurka je zpátky, najednou jsou na šachovnici nestejní střelci, pořád je tam neskutečný chaos, pořád je to jako hra to, zase uvědomme si, že jsem hrál na 30 vteřinách, soupeř měl jako víc času. On už si možná i to byl ten důvod toho tahu kuň H5, že on chtěl jako ještě více zkomplikovat tu pozici a očekával, že se prostě někde spletu. Tady na druhou stranu já jsem ty tahy měl relativně vynucené. Tady jakoby ten černý dobere tu kvalitu, takže má kvalitu navíc. Ale v této pozici se ještě v podstatě může stát cokoliv, protože ten střelec na E5 je velmi silná figurka. Asi se nedá říct, že by teď byla horší figurka než jedna z těch věží. Takže a vlastně za tu kvalitu já mám ještě jako relativně dost pěšáků, takže může se stát všechno, no, jenže zase ty myšlenky toho bílého byly neúplně objektivní. No. Vezme mi na A4 a za čtyři tahy si postaví dámu. Jo, jedna z takových jako nepříjemných myšlenek. Druhá myšlenka, pohnu se dámou, okamžitě mi vezme na H3. Pohnu se střelcem, rozehrávám mu věž. Pohnu se věží z F1, relativně moc nemám ani kam. A zase někdy může prostě být slabé pole F2, jo, po nějakých tazích běž F8. A tohle všechno jsou myšlenky, které, když se vrátíme zpátky už na začátek té partie, tak
Už v tom zahájení jsem ztratil spoustu času, ve střední hře jsem ztratil spoustu času a tady už jako dojíždím na to, nějakým jako zázrakem vyruším do 40. tahu, přežiju časovku a pak se uvidí, jo. Takže bohužel tady úplně ta objektivita už jako v tom myšlení se hledá strašně těžko, ale snažili jsme se s Davidem zase nějakou tu objektivitu najít a zároveň dát jako čtenářům nějaké rady, jak v těch pozicích pokračovat, no. Takže tady bohužel tady David v knížce docela jako komentuje tady tuhle pozici, snaží se jako najít nějaké plány, tak aby diváci jako pochopili, o co přesně jde. Tak, když se vrátíme dál, já jsem se tady snažil nějakým způsobem vylepšovat figurky, ale bohužel, toto je taky takový jako klíčový moment. Ten tah střelec D6 je jeden z tahů, který já jsem si strašně dlouho vyčítal, protože a dlouho ti myslím třeba jako celý další den a ještě mě to možná ovlivnilo v další partii jako další den, A co protože bylo lepší, D5 nebo něco také? tady jako ten tah střelec D6 samo sobě není chybou, protože po tom tahu dáma D5 já ještě můžu zahrát tah F3. Jo, ale to už je jako těžký tah, k tomu se ještě vrátím. Ale ta myšlenka je taková, že já jsem vlastně nevěděl, co mám zahrát. Já jsem si řekl, že všechny moje figurky stojí dobře. Že pěšcem D nechci tahat, i když tah D5 by možná nebyl špatný, ale protože prostě ten střelec ztratí oporu. Dámou nechci tahat, protože ta prostě kryje na A4, útočí na B7, útočí na G7. Věžkou nechci tahat, protože ta relativně jako kryje na F2, spíš bude jako slabinou, když ji někam jako postavím. Takže já jsem ve výsledku nenašel žádný vhodný tah, a tak jsem říkal, tak budu tahat střelcem. Ale vůbec mi nedošlo, že potom tahu střelec D6, dávám prostě to políčko D5 tomu černému. A to zase, kdybych zachoval chladnou hlavu a objektivitu, tak ten bílý pravděpodobně najde ten tah F3, po kterém se ještě zas tak nic zásadního neděje, prostě ztratil jsem pěšce, ale prostě schovám svého krále tady, zásadně mi nic nehrozí. Jo, a pořád jako teď visí na B7, visí ta věž, takže ona je otázka, jestli prostě ten černý vůbec to dáma bere D4 má zahrát a hraje se dál. Ale bohužel, jak už to tak bývá, tak po první chybě následuje druhá, já jsem zahrál G3. Išla panika, hej. Vyšla panika a prostě najednou přišlo věž bere G3 Fúha, a bylo hotovo. tu by ma oblial studený pot. No, to mě taky, no. Tady už bohužel prostě bílý jako žádnou obranu nemá, protože po král H2 přijde okamžitě mát. Když to vezme střelcem, tak samozřejmě tady visí dáma. Takže v podstatě jediný tah, který jako hned nedostává mát, tak je F bere G3. Ale tady černý se velmi rychle přiblíží a v podstatě vynuceně vlastně dobere materiál. Jo, takže jo, prostě věžka na F1 padá s matem. Jo. Takže ta partie pro mě byla velmi jako hezká, já jsem s ním byl vlastně spokojený, já jsem se dostal s velmi silným hráčem do velmi nadějné pozice, ale bohužel prostě na pár drobných jako rozhodnutích se celá ta partie prostě otočila, černý zaslouženě vlastně ve výsledku vyhrál, ale bylo to hodně způsobeno. Tady se nedá najít úplně jako jedna příčina té porážky, ale poučení se dá najít spousta. No. Takže doufám, že se i divákům líbila a když budou chtít do většího detailu, tak určitě hlavně názory Davida na ten můj výkon si v knížce můžou přečíst. Videli sme tvoju partiu proti naozaj silnému hráčovi Martinu Jablonickému, hráč úrovne 2400 aktuálne. A mal si tam vlastne čistú výhodu, čistého pešiaka viacej. A potom celá tá partia sa ako keby tak otočila a zrazu vlastne si sa dostal do prehratej pozície. Jak si povedal, že bolo tam viacero nejakých takých akože čiastkových, povedzme, slabších rozhodnutí a možno ťažko vypichnúť jednu vec, ale jak sme sa aj spolu o tom bavili, z môjho pohľadu tam skôr zohrávala možno taká psychologická úroveň, že prečo sa to stalo tak, ako sa to stalo. Tak keď sa na to teraz pozrieš tak spätne, lebo sám si ešte aj hovoril, že si potom tú partiu vyčítal ešte, neviem, ďalší deň a dlhšie. Keby si mal teda vypichnúť možno takú nejakú tú psychologickú vec, že čo sa vlastne tebe stalo, že si tú partiu prehral, čo by to bolo? Je to, asi ten základ je takový jako strach a přílišný respekt z toho soupeře. Pořád je vlastně jenom o partii a kdybych možná od začátku stál nějak pod tlakem, tak se tady ty myšlenky vůbec jako nenapadají. Ale tím, že já jsem trošku se štěstím získal ze zahájení výhodu, získal jsem velmi dobrou pozici, tak prostě do hlavy začínají naskakovat takové ty otázky, které by tam prostě nepatří. Typu,
teď abych to jako nepokazil, nabídnu remízu, jejda, teď na mě už útočí třetí figurka, za chvilku tady dostanu mat. To jsou přesně ty jako věci, které nám jako zkreslují ten reálný úsudek a snažit se být jako objektivní po celou tu dobu partie, bez ohledu na to, s jakým hraju soupeřem, je podle mě ten klíč k tomu jako zlepšení napříč jako šachovou úrovní. Pokiaľ by ste si chceli túto partiu, ale aj ďalšie ostatné pozrieť pohľadom amatérskeho hráča úrovne 2000 a takisto aj hráča tej profesionálnej úrovne 2400, nájdete to práve v najnovšej knižke Proč Dávid poráži Goliáša, ktorú vám teraz ukazujem na kameru. Nájdete ju vo všetkých obchodoch ako šachový obchod SK alebo šachovezboži.cz. My vám s Joškom, s autorom tejto partie a zároveň aj s autorom knižky ďakujeme za pozornosť. Budeme sa tešiť na ďalšie video a nezabudnite nám dať like, komentár alebo odber tohto kanálu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a Ahoj. Jozef.